vám ukážu správný použití backleadu, který je na šnůrce. Takže se nejedná o klasický backlead, který je klipovací. Ten všichni používali, si umíme. Ale správný použití tohoto backleadu, správný použití tohoto backleadu je takový, že si zavezu prut, přijedu na loď a nechám si špičku takhle pěkně nahoru. Důležitý je podle hloubky, kterou máte pod lodí, tak si udělat správnou dílku té šňůry. Jo. Tady mám nějaký 2 metry, tak mám třeba 6 metrů dílky toho špagátu. No a důležitý je to trošku namočit, zacvaknu to, přidržím si špičku a pustím ho krásně do vody. Jo. Nechávám si lehce povolenou brzdu, aby cvakala. A pomalinku ten backlead nechám, aby si sednul až na dno. Je hrozně důležitý, aby ten backlead seděl na dně. Jo? Hned řeknu proč. Poznám to tak, že ten vlasec nebo tu šňůrku začnu mít volnou. To poznám, že ten backlead sedí. Usadím si prut do pípáků. A tady jsou dvě důležité věci. Ta první důležitá věc je to, že to závaží toho backleadu nesmí být v téhle poloze, ale musí být v téhle poloze, jo? Jakoby takhle nahoru. Jo, musí to závaží být tady, aby ten backlead měl tu možnost zůstat na dně při záběru a aby tohle z toho bylo krásně volný. Jo, aby to nemělo skoro žádnou váhu. A další důležitá věc je, když máte tenhle ten backlead na dno, tak aby ta brzda šla zlehinka. Nemusí jít úplně extra zlehká, ale zlehká. A hned řeknu důvod, jo. Ten backlead, když neleží na dně, tak vám dělá jakoby falešný záběry a v podstatě jakoby vám může hýbat. S olovem zástrahou je potřeba, aby ten backlead byl dostatečně těžký na to, aby vám potopil vlastně celou tu vzdálenost té šňůry a zároveň, aby vám s tím nehejbalo to ramínko toho swingru. Jo? Takže tohleto závaží musíme mít tady, aby tohleto bylo lehonký, jo, protože padák poznáte krásně, to se nemusí nikdo ničeho bát. Backlead nám leží na zemi a tady máme povolenou brzdu. A je to z toho důvodu, že ve chvíli, kdy máte záběr, jo, tak tohle to jde buď zlehka dolů, anebo zlehka nahoru. Ale důležitý je, aby při záběru ten backlead, který je ve vodě na dně, zůstal pořád na dně. Jo? Jakmile vy to závažíčko dáte semhle, uděláte velkou protiváhu a může se vám stát, že ten backlead, který je na dně při záběru, nejdřív pocestuje nahoru vodou a tadyhle máte třeba jenom lehonký padáček nebo se tady vůbec nic nestane. Jo? A až vám vyjede backlead nahoru, tak teprve tady to začne něco dělat. Jo. Takže když to olovo nebo tohle závažíčko je v této poloze, tohle je lehonký, tak backlead při záběru vždycky zůstane přilepený na dně a tohle to krásně z lehonka prochází. Jo. A ve chvíli, kdybyste měli přitaženou brzdu a jakoby nebylo by možné to odvíjet z lehonka, tak zás tohle se našponuje. Tohle to vám trošku vyběhne nahoru,
teď už tadyhle to nebude moc, ta brzda jakoby jde stěžká. A zás backlead udělá to, že se lehce vohne špička a backlead cestuje nahoru vodou. To je zase blbě. Takže závaží tady, backlead na zemi, povolená brzda tak, aby šla ne úplně z lehoučka, ale prostě aby šla zlehka. Jo? A samozřejmě, když budete chytat někde u překážky nebo u stromu, tak jako by tenhle systém backleadu ideálně vůbec nedoporučuju, protože je tam taková dílka, že když to budete mít někde u stromu tu nástrahu, třeba metr od stromu, a sebere vám to kapr, tak než vlastně se tenhle ten celý koloběh dá dohromady, jak vy to sice poznáte, ale ta ryba už může být ve stromu, což je prostě blbě, jo. Museli byste tady u toho vloženě sedět, tak jak se to má, čekat na ten záběr. Ale backleady dávám vyloženě spíš kvůli lodím, jo. Kdyby nejezdili lodě, tak ideální ho tam vůbec nedávat. Takže to je za mě správný použití backleadu. Zkuste si to sami, snad to bude dobrý.